Ráno, Veru. Dobré ráno. Další výlet. Konečně jsem v Kutné hoře. Dneska jsme dorazili do Kutné hory a jdeme se podívat takhle sem. A to je vlastně místní kostnice. Náš start tady v Kutné hoře nemá úplně jako nějaký mega začátek, protože my jsme se byli podívat tady takhle za náma v kostnici, kde je přibližně 60 000 koster, akorát, že se tam nesmí natáčet a fotit, dokonce ani na telefon. Takže my jsme se tam šli podívat, navštívili jsme to, ale teď si jdeme projít město. My jsme teda teďka ještě na předměstí Kutné hory a přišli jsme se podívat tady na katedrálu Nanebevzetí Panny Marie, která je taky mimochodem zapsaná na našem UNESCO a je to hnedka nedaleko vlastně té kostnice a můžete si sem koupit vstupenku, která stojí 50 korun a do kostnice to stálo 90 korun, viď? Ano, a já jsem tady zrovna našla kamínek, tak to dám na tu skupinku kamínky. A nevím ani, jestli to je odsud, nevím, jaký to je postoj. Já vůbec nevím, o čem mluvíš, vůbec nevím, jak to takhle funguje. Vezmeš a přesuneš do jiného města třeba, nebo na jiný místo. My jsme právě dorazili do centra Kutné hory a jdeme se podívat na chrám svatý Barbory, na tu největší ikonu tady toho malého města. Kutná hora má asi 20 000 obyvatel, takže to není nějaký jako mega město, ale vlastně celý tady to historický centrum plus vlastně chrám svatý Barbory je zapsán na světovém seznamu UNESCO. Tím pádem je to další UNESCO, který my dneska navštívíme. A mimochodem, katedrála se začala stavět v roce 1388. V době husitských válek byla několikrát vydrancovaná, zejména obrazárna a tady ty, jakoby ty vzácné místnosti tak ty byly úplně vybraný. A dneska vlastně se ta katedrála přestavovala několikrát. A je to z toho důvodu, že tady vlastně se těžilo stříbro, takže kvůli tomu se to muselo několikrát předělat. A je to pětilodní katedrála a původně se plánovalo, že bude dvakrát tak veliká, než je dneska. I tak je ale zapsaná na našem UNESCO. Ty jsi už konečně tady. To je krásná stavba. Tak dlouho si sem chtěla, viď? Vždycky jsme říkali, jestli pojedeme do Kutné hory, nebo Verša se vždycky ptala, jestli pojedeme do Kutné hory. A Denis vždycky říkal, ne, ne, tam ne. Ty jo, ty jsi už. Tak to ještě objedeme takhle, ne? Jo, a pak půjdeme dovnitř? Mhm. Já si teda nejsem úplně jistý, jestli se vám bude moc natáčet, ale Veru. To nevadí. Nevadí, jo? Mm-mm. Mimochodem, vstup do katedrály je za 160 korun. Jsme teďka v kapli Božího těla, jsme tady úplně sami. A vlastně tohle byla taková tehdejší kostnice. Původně historicky se sem dávali vlastně oběti, potom se z toho stala takováhle gotická kaple s takovouhle akustikou. Jsme právě přišli tady do chrámu svatý Barbory. Je to úplně poprvé, co jsme tady vlastně uvnitř. A dokonce se tady může fotit i točit. Veru, na balkóně svatý Barbory. Kdo by to byl řekl? Tam jsme byli takhle před chvílí, my jsme šli sem dovnitř.
tak je dušička konečně spokojená, že jsi navštívila svatou Barboru. Ano. Ale teďka tady máš ještě jedno místo, co chceš vidět, vidíte. Ještě s těma zahradama, tak hezky. Viděl jsi tu malbu? Jo, já jsem ji natáčel, když jsme šli nahoru. Pěkný. A ještě bychom se mohli někde naobědvat. To jdeme asi teď, ne? Ano. Tak jdem. Tak Deno už se právě přežral v místní restauraci, která se jmenovala... U Hrnčíře. Prý je vyhlášená a bylo to fakt moc dobrý. Ale jako jídlo super, ale jsem fakt úplně jako plnej. Nech mě to přijde. Ukažím spíš ten výhled, jak je hezký tady. Mimochodem Kutná Hora není nějak jakože ohromný městečko, tady za náma ještě můžete navštívit takhle kostel svatého Jakuba, tady s tou ohromnou vysokou věží. A potom, co tady ještě můžete navštívit, tak jelikož se tady vlastně těžilo stříbro, tak tady jsou normálně prostě šachty a podzemní doly a podzemní chodby, do kterých se můžete taky podívat. My tam dneska nepůjdeme, protože jedeme ještě na jeden zámek se podívat, který je asi půl hodinky odtud. Ale máte tady prostě další možnost, jakoby, co ještě navštívit s tou kostnicí tam jakoby mimo to hlavní centrum. A nezaprší, a nezaprší. My momentálně čekáme tady na té zahrádce, až přestane pršet. Tak sice to je osvěžující, ale durchut být nepotřebujeme, že jo? Nám přestalo pršet, ale my ještě než opustíme město, tak tady máme ještě jednu zastávku, kterou musíme prostě udělat. Verča o tom mluví už od včerejška, že to tady našla, viď Veru? Nějakou zmrzlinu, no. No, nějakou zmrzlinu. Když jsme byli minule v Olomouci, tak ta zmrzlina ta byla taková, jakože si ji budeme pamatovat ještě hodně dlouho. Tak třeba to bude tak nějak dobrý. Třeba jo? Třeba ne. Tak my jsme se přesunuli z Kutné Hory tady na ten zámek, který se nazývá zámek Žleby a byl vybudovaný ve 13. století. Původně to byl gotický hrad, ale dneska už je to takový starý lovecký zámeček. Podívejte se na to. A jelikož jsou Žleby loveckým zámečkem, tak tady je dokonce velká obora, kde by měly být údajně bílí jeleni. Pak se jdeme podívat, jestli tady vážně jsou.